Co je důležitější? Teorie, praxe nebo výběr a kvalita pomůcek? Co má na zlepšení malby největší vliv? Všechny tyto tři oblasti mají své místo a svou váhu. V každé fázi výuky vaší malby trošku jinou. Pojďme si o tom popovídat více. Význam teorie, to znamená informací, praxe, to znamená zkušeností a pomůcek. Co je důležitější? Teorie, praxe nebo výběr a kvalita pomůcek? Co má na zlepšení malby největší vliv? Každý vám bude tvrdit asi něco jiného. Já si stojím za tím, že jedno bez druhého nebude dobře fungovat a potřebujete to spojit a přizpůsobovat své situaci, jak si řekneme za chvíli. Všechny tyto tři oblasti mají své místo a svou váhu. V každé fázi výuky vaší malby trošku jinou. Pojďme si o tom popovídat více. Kdybych dostala 5 korun po každé, když jsem slyšela, že malování se naučíte jedině praxí a nic jiného vám nepomůže, asi bych už byla milionář. To by bylo fajn. Informace jsou stejně důležité jako praxe. Možná bych si podle své zkušenosti troufla tvrdit, že v první fázi, to znamená hned na začátku, když s malbou začínáte, jsou pro rychlý a kvalitní start možná i důležitější než praxe. Proč? Budete-li jen malovat a malovat, samozřejmě, že přijdete na spoustu poznatků a důležitých věcí, ale bude vás to stát mnohem více času, úsilí, energie a odhodlání to i přes všechny nezdary nevzdat. Není nic špatného na tom hodně malovat? Ale záleží na tom, v jaké fázi malby se právě nacházíte. Možná by bylo fajn, kdybychom si jednotlivé pojmy ještě nejprve ujasnili. Pojďme na to. Teorie to znamená získáváme informace, znalosti, dozvídáme se zajímavé postupy, údaje. Zjišťujeme, že by něco mohlo fungovat, ale zatím jsme si to neověřili, potvrzujeme si informace zatím jen logikou, jestli dávají smysl a mohli by fungovat. Praxe zkoušíme, jestli to, co jsme se dověděli, funguje prakticky při malbě obrazu. Malujeme, zkoušíme pomůcky, zjišťujeme, potvrzujeme si tím teorii, lépe se tím naučíme to, co jsme se dověděli, ukutvujeme tak znalosti. Dodám ještě, že pomůcky jsou prostředky, kterými si ověřujete, jestli to, co jste se dověděli, funguje v praxi, například barvy, štětce, podklad a podobně. Proč vlastně považuji za důležité tohle probírat? Často slýchám doporučení od umělců na internetu, že jediným způsobem, jak se naučit malovat, je malovat, malovat a malovat. Jenže když začnete malovat, ale nebudete vědět, jak na to, aspoň trošku, pak namalujete spoustu nepovedených obrázků, obsahujících stále stejné chyby neustále dokola. V souvislosti s tím je zde jedno velké riziko. Musíte být extrémně vytrvalí a odhodlaní, abyste u toho vydrželi, i když se vám na začátku třeba nebude příliš dařit. A právě to je podle mě kámen úrazu. A kolik z nás může s čistým svědomím říct, že zvládne malovat roky a neočekává rychlý pokrok, že bude malovat dále, i když se mu chvílemi nebude dařit jen proto, že ho malování samo o sobě baví? Hádám, že moc ne. Pokud ale začnete informacemi a budete je praxí doplňovat, ověřovat a hodnotit jejich úspěšnost, budete se posouvat rychleji a tak je pravděpodobnější, že umalování malování vydržíte dlouhodobě a že dojdete ke svému cíli. Představa, že malování je jen kreativní činnost postavená na citu bez nějakého většího přemýšlení, zrovna raketovému startu také nepomáhá. Neříkám, že malování a tedy praxe není důležitá část, to samozřejmě ano, ale podle mě je užitečné nejprve pochopit základy, to podstatné se naučit a až pak malovat, malovat a malovat. Můžete tak případně předejít frustraci, kterou byste zažívali, kdybyste malovali spousty obrázků plných chyb a neviděli zlepšení. Vím to, protože já sama jsem si to zažila. Na samém začátku jsem namalovala dost obrázků, které byly na jedno brdo, se kterými jsem nebyla spokojená a bylo to dost frustrující a odrazující. Stačilo málo a vzdala jsem to. Jenže mě bavilo přemýšlet nad tím, co dělám špatně. Jsem zkoumavý typ. Přemýšlela jsem, srovnávala a zjišťovala, co opakují za chyby, co dělám špatně, co mi jde a nejde. Hledala jsem na internetu, koukala na profesionální malíře a pátrala, co dělají jinak než já. Ano, jsem puntičkář a v malování obzvlášť, nicméně si myslím, že mi právě tato vlastnost pomohla se v malování zlepšovat. Mé puntičkářství a vytrvalost. Měla jsem období, kdy mé malířské pokroky nebyly dlouhodobě příliš velké. A když říkám dlouhodobě, nemyslím tím pár měsíců, ale přibližně dva roky. Byla to doba, když jsem s malováním začínala, líbila se mi představa velkých dokonalých obrazů krajin a věřila jsem, že za dva roky malování toho dosáhnu. Když se tak nestalo, přemýšlela jsem, co dál. Malovat mě obecně bavilo, ale nechtěla jsem pokračovat malbami, které se neslučovaly s tím, co jsem chtěla. Všude jsem slychala právě rady typu, musíte hodně malovat, pak uvidíte výsledky. Ale do toho se mi úplně nechtělo pouštět. Nepřipadalo mi to příliš logické a nedávalo mi to smysl. Rozhodla jsem se pro úplný opak. Přestala jsem malovat, abych se v něm zlepšila. Je to pro vás překvapení a ťukáte si teď na čelo, že jsem se zbláznila a nedává to smysl? Řeknu vám už teď, že přesně tohle mi zafungovalo. Proč jsem se proto rozhodla? Věděla jsem, že dokud nebudu využívat své pomůcky na maximum a nebudu je umět dokonale ovládat, nemůžu očekávat lepší malby. Došlo mi, že když nevím, co s malým plátnem a jak ho zaplnit, nehnu ani s velkým plátnem. Věděla jsem, že když budu dále malovat tak, jak to v danou chvíli umím, namaluji jen více stejných obrázků a o to jsem nestála. Chtěla jsem vidět pokrok, nemít v šuplíku hromadu podobných obrázků, ze kterých jsem neměla radost. Bylo mi jasné, že pokud svou malbu nezlepším a nebudu se posouvat výraznějšími pokroky, přestane mě to bavit. Proč mi tento krok zpět fungoval a co jsem tím získala? Vrátila jsem se na samý začátek a donutilo mě to věnovat více pozornosti pomůckám, jejich ovládnutí, zhodnocení, co mi vyhovuje a co ne. Zjistila jsem, které největší chyby jsou do oči bíjící, opakují se ve všech mých malbách a na které se mám zaměřit jako první. Díky tomu jsem odhalila, že mou první slabinou je míchání barev. Chyběly mi informace o teorii barev. Dále jsem si uvědomila, že mám problém se zachycováním vzdálenosti, což souviselo také s teorií barev, ale i s dalšími oblastmi. Informace, které jsem se dověděla o práci s pomůckami, jsem si ověřovala na kratičkých malbách a cvičeních, stále jsem se nevrhala na celé obrazy. Díky těmto zpětným krokům jsem si uvědomila postup, který je efektivní a účinný. Na základě toho jsem hledala další problémy, souvislosti a možnosti změn. Hledala jsem také společné body v obrazech, které mi vždy fungovaly, abych si ustálila postup malby obrazu, který mi bude vždy fungovat. Zapojila jsem tak do své malby také logiku, nejenom cit. Společné znaky jsem nehledala jen u sebe, ale také u profi malířů a převedla to do své malby. Hledala jsem konkrétní informace na internetu z veřejně dostupných zahraničních zdrojů, především anglických, na YouTube a ověřovala si je v praxi. Vyžadovalo to ode mě ale spoustu času, trpělivosti a úsilí vyzobat si to, co potřebují z mnoha a mnoha videí různých umělců. Právě díky poslednímu zmíněnému bodu jsem začala dělat méně chyb. Pozor! Získávání informací od někoho malířsky zkušenějšího než jste vy automaticky neznamená, že nebudete dělat chyby. Určitě ano, ale nebude jich třeba tolik a dříve se z nich vyhrabete. Já vím, že učení se není zrovna atraktivní část malování, ale čím dříve ji zdoláte, tím dříve se dostanete do bodu, kdy se budete učit jen praxí a začnete více používat cit a vlastní pohled na tvorbu. Člověk se učí malovat praxí a díky tomu rostou jeho dovednosti, to ano, ale nesouhlasím s tím, že byste měli začínat jen praxí. Přitom je mi jasné, že informace se nejlépe vztřebávají při malbě, to znamená, vyzkoušíte si to, co se učíte, a tím si to snadněji zapamatujete. Přehnaný důraz na malbu v začátcích mi zkrátka dělá problém. Důraz na praxi a upřednostňování praxe má své místo. Podle mě to ale není to první, na co byste se měli zaměřit. Myslím si, že pokud spoleháte jen na praxi, tak trochu plítváte časem a potenciálem. Za tu dobu se správnými informacemi naděláte divy. Čím to nahradit? Jde o to, abyste určitým způsobem korigovali poměr mezi získáváním informací, ovládnutím svých pomůcek a praxi s ohledem na vaši současnou úroveň malby a právě ze změn tohoto poměru získáte maximum. Zní to trošku krkolomně a obecně, ale nebojte, hned to vysvětlím. Když s malbou začínáte, klaďte větší důraz na získávání informací a ovládání svých pomůcek. Když už toho víte celkem dost, ubírejte na množství nových informací a přidávejte na praxi, to znamená malujte více než dříve. Jakmile se dostanete do bodu, kdy už víte hlavní podstatné informace, podle Paretova pravidla, tak omezte nové informace na minimum a učte se už především praxí a malbou. Pokud jste se tedy zatím soustředili jen na praxi, nebo jste ji z větší části upřednostňovali, ale nevidíte příliš výsledky, zkuste praxi omezit a dočasně ji nahraďte klíčovou teorií, Zdůraznuju klíčovou, nikoli veškerou teorii. Rozdělíme si učení teorie, praxe a pomůce na tři fáze. První fáze bude tak, kdy začínáte s malbou, to znamená preferujete informace a praxi zaměřenou na pomůcky. Tato fáze začíná úplnými základy, kdy o malování vůbec nic nevíte, neumíte používat své pomůcky a podobně a končí ve chvíli, kdy už víte, co s pomůckami dělat. Využíváte maximálně jejich potenciál a víte, k čemu slouží. Co se informací týče, tak kromě těch o pomůckách víte také, jak využívat svou předlohu, umíte si udělat její kvalitní rozbor a teoreticky víte, jak pracovat s akrylovými barvami. Druhá fáze je fáze, kdy už toho víte celkem dost, získáváte kompletní teorii zaměřenou na malbu krajin. Začíná tím, že zkoušíte vše, co jste se dověděli o pomůckách v praxi, praktickými cvičeními zaměřenými na práci s pomůckami. Získáváte si podrobné informace o tom, jak namalovat obráz, jak zachycovat vzdušnou perspektivu, míchání barev a podobně. Zkrátka zjišťujete vše, co se vám bude při malbě krajin hodit a co spadá do paretova pravidla. O něm si povíme později. Třetí fáze je fáze, kdy víte vše podstatné. Teorii o malbě krajin uvádíte do praxe. To znamená, už víte vše podstatné, co spadá do klíčových oblastí krajinomalby podle Paretova pravidla a práci s akrylovými barvami. Víte, jak namalovat obraz, víte tedy, jak zaplnit plátno, efektivně využíváte svou předlohu, pomůcky už vám nedělají vůbec potíže a využíváte je bez problému na maximum. Pilujete svůj osobitý styl malby a učíte se už jen drobnosti. Už nezískáváte většinu času informace, naopak většinu času malujete. Na tomto je nejtěžší poznat, kdy která fáze končí a začíná jiná. To znamená, kdy už toho víte dost, kdy už máte dostatečně proskoušené pomůcky a kdy už se máte soustředit převážně na praxi. Zejména pro začátečníka, který vlastně neví, kolik toho potřebuje pro malbu znát, aby se mu v praxi dařilo. Předchozí schéma vám v tom ale hodně pomůže. Dejte váhu informacím, pomůckám nebo praxi podle toho, v jakém období se nacházíte, v jaké fázi výuky malby jste. Myslete také na to, že se tyto fáze částečně prolínají. Samozřejmě, že si vše, co zjistíte, můžete také rovnou zkoušet za pochodu. Neznamená to, že když se soustředíte na získávání informací, pomůcek se ani nedotknete. Jde o to, co převažuje. I když jsou informace na začátku stěžejní, neznamená to, že musíte nejprve úplně všechno vědět a až potom můžete malovat. Existuje určitá hierarchie informací, to znamená, některé jsou důležitější než jiné a mají výraznější vliv na zlepšení vaší malby. To znamená, zase mluvím o paretové pravidle. Pokud získáte tyto důležité informace, bude to dostatek na to, abyste přidávali na praxi. Ještě jsme neprobrali, jakou váhu a důležitost mají pomůcky. Kolik pozornosti a času jim věnovat? Ano, pomůcky jsou důležité a jejich kvalita u některých také, ale není to alfa a omega. Mluvím o tom proto, protože to byl můj případ. Věřila jsem, že jediné, co k úspěchu potřebují, jsou kvalitní pomůcky a pro jistotu musím mít doma všechny, které bych mohla potřebovat. Pokud je ale neumíte správně a ve vhodnou dobu používat, což byl můj případ, jsou vám i ty nejdražší, nejkvalitnější a nejideálnější pomůcky k ničemu. Kladla jsem na pomůcky až přehnaný důraz a jednu dobu věřila, že jejich správný výběr je to jediné, co pro úspěšnou malbu potřebují. Samozřejmě, že to byl omyl. Důležitá je opět rovnováha. Nepodceňujte jejich význam a roli při malbě, na druhou stranu je také přehnaně nepřeceňujte. Je mnohem důležitější vědět, jak je používat, než to, jak drahé byly a kolik jich je. Potřebujete, aby vaše pomůcky podporovaly vaši malbu, ne aby vám ji stěžovaly. To se stane tehdy, jakmile se je naučíte dokonale ovládat a maximálně využívat jejich potenciál. A teď mám na mysli především štětce a barvy. Výběr pomůcek je důležitý, ale neměli byste se dostat do bodu, kdy budete stále jen vybírat a nebudete schopni se konečně rozhodnout. Můžeme si tedy odpovědět na otázku, kterou jsme si původně kladli. Co má větší váhu? Bez kvalitních informací a ovládnutí pomůcek pro vás bude praxe velmi náročná a pokroky malé. S kvalitními informacemi a zaměřením na praxi také nedosáhnete svého plného potenciálu, pokud nebudete zvládat také své pomůcky. Pouze s informacemi a pomůckami a s minimální praxí také velkého pokroku nedosáhnete. Potřebujete také trénovat. Teď už je vám určitě jasné, že jedno bez druhého nebude fungovat a že to jsou tři oblasti, na kterých vždy záleží. Budete-li upřednostňovat dlouhodobě jen jednu nebo dvě oblasti a třetí ignorovat nebo odbývat, nebude se vám dařit a bude to na malbě znát. Správné informace vám pomohou postupovat a zlepšovat se mnohem rychleji. Ovšem kdybyste si tyto informace nevyzkoušeli v praxi, byly by vám k ničemu. Jsem pro tento postup získejte potřebné informace. Informace si ověřte praxi, stavějte na informacích a poté udělejte revizi nebo korekci, co funguje, si ponechte, co nefunguje zahoďte a nahraďte a pokračujte dále. V souvislosti s tímto tématem si dovolím ještě jednu metaforu a tou je metafora o kamnech. Představte si kamna. Kamna fungují tak, že nemohou dávat teplo, dokud do nich někdo nevloží dřevo a zapálí ho. Ale kamna také nedávají teplo hned, jakmile chytne první dřevo. V chvíli to trvá, než se rozhoří. Ale jakmile se vše spojí a dáte tomu čas, kamna začnou hřát a je vám teploučko, pak už jen občas přidáváte polínko. S malováním je to podobné. Neočekávejte, že hned budete malovat, v našem případě v metafory hřát, na maximum. Nejdříve musíte nazbírat dříví a zažehnout oheň. Tím zřívím jsou pro vás informace, které na začátku získáte, abyste se rychleji dostali k cíli a ovládnutí vašich pomůcek. Vy jste ta kamna, která informace zpracují a využijí ve svůj prospěch. Pak se vše musí nechat rozhořet a dát tomu trochu času, to znamená, potřebujete vstřebat informace, některé nechat pořádně uležet a trénovat. A jakmile se to vše propojí, budete malovat jedna radost, tedy hřát jako kamna. Pak už budete jen přidávat občas malá polínka a udržovat tak oheň. To je ta část, kdy už záměrně získáváte méně informací a upřednostníte praxi. Kdykoliv budete frustrovaní, že vám něco nejde, nebo se budete hnát za konečným výsledkem, vzpomeňte si na kamna. Možná vás to trochu rozesměje a třeba se přestanete stresovat kvůli něčemu, co třeba ani nemůžete ovlivnit silou vůle. Vše má svůj čas a je důležité, abyste si nechali také trošku prostoru na vztřebání důležitých informací.